Technická správa komunikací zahájila přípravné práce pro rekonstrukci světelné křižovatky se stavebními úpravami rampy Barrandovského mostu. Konec všech etap je naplánován na polovinu října letošního roku. Práce jsou rozloženy tak, aby křižovatka zůstala průjezdná. Jedná se o sjezd z Barrandovského mostu směrem na Modřanskou ulici ve směru do centra. Práce máme rozplánovány a navazují na rekonstrukci vozovky v ulici Modřanská, která nám již běží od března a potrvá až do srpna letošního roku. Práce na křižovatce, kde se mění dispozice celé křižovatky, vzniká tam nový nájezd na Modřanskou ulici z Barrandovského mostu a také tam vzniká nové dělící ostrůvky, jsou tam bezbariérové přechody a součástí rekonstrukce je i nová signalizace. Technická správa komunikací přistoupila k této rekonstrukci v letošním roce kvůli opravě Barrandovského mostu, která má začít příští rok. Práce, které jsou na pilířích podél Modřanské ulice, budou probíhat v příštím roce. Proto jsme naplánovali všechno na tento rok, abychom uvolnili budoucí staveniště pro rekonstrukci Barrandovského mostu. Uzavření části křižovatky u Barrandovského mostu z důvodu rekonstrukce zpočátku způsobilo komplikace v dopravě. Podle technické správy komunikací je ale nyní doprava v místě bez komplikací a kolony se zde tvoří pouze v ranní dopravní špičce. Natálie Forsterová, Televize Praha.